Kde je jako? Tam. Zíkal piče. Šel dovnitř. Co se dělal? Odvlášť jsem mu proskočil. Oh my god. To byl člověk samozřejmě. Před tato master se tam dá jenom cringe 6.4. Ježiši, má říct, že by to byla hlava do piče. Team Kingu. That's not so bad, nice. Tak on dělá zas kurva. Halo, já tě tam nejdu hledat. Ty pičo, pozor. Týpek mi to, týpek to vymyslel. Magor. To bylo 200 IQ. Hej, 3. Takže tady je někdo, ale podle mě. Jo. Tak mě přebít, prosím tě, že můžu dát hlavu, díky. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Aha, nice. Zabol svoje čtyři. Ježiš. Počkej. Počkej. Chci replacenout. Aha, počkej, já jsem dostal za 20. Tak to pokračujem. Yikes. Clean. To si ovšem zařizuje, že dostává permaban, brácho. Já se to vůbec. Co? Kamá, nevím, já po těch lidech prostě vystřelím a oni už vyjou, kdo střílí, tak radši skočí dolů, prostě, já nevím. Já po nich vystřelím a oni už jenom slyší, kdo střílí a prostě insta jdou dolů. Já prostě nevím, kámo, to už moc free. Kamu, kdybych dal hlavu i tomuhle, tak už bych to asi nezvládl, no. To už by bylo trošičku... Jako, no hlavu mu už asi nedám, když boxuje, no. Takže já nesnažím kvůli za to týdě, co se udělají prostě 10 boxů, kámo. A pak stejně dostanou boxy jako ryba. Jak flopper kingu. Říkám, že tohle není bod lobby. Kámo, ale chápeš, že když pro mě by... Kámo, já nevím, jak ti to vysvětlit prostě do píči. To, že ten týpek je pro mě slabý, může znamenat, že to by dal 10-0, protože jsi ty slabý, chápeš? Mě legit tohle to sere každý, kdo tohle píše, mě tak sere prostě, a vy to nechápete legit. Prostě to, že někdo vypadá proti někomu slabý, neznamená, že kámo, vy byste ho zajebali. Kámo, já jsem chtěl pednout, jakoby, ale tenhle týpek mě asi nenechá pednout.
nevadí, ale tak prostě když mu dám box jak ryba, kámo, tak co chceš po něm jako aby udělal, jo? No, třeba tenhle kámo byl smádek a tam mě málem zajebal. A štěstí jsem mu do toho nevešel. Radši tady lednu na někoho. No tak to je super, no. Přesně do takovýhle situace jsem se nechtěl dostat. Ty píčo, no. No tohle pěkně píče, no. To je přesně ta situace, který jsem se nechtěl dostat, kurva. Vole, co mi dává, kámo? Pro max damage legit. Co vole ráno? Dává ke, co? Ježiš, proč boxuješ, ty píčo? Prosím, refresh! Kurva! Potřebuji 50 shield, stůj na místě. Kokota. Dělej, stůj na místě, kde seš? Potřebuji refresh prostě. Píčo, no tak to je super. No, super. Ho! Ok, dobrý. Musím vyhrát tuhle hru. Tak on možná asi nejspíš bude dokřit, ale bude to strašný cancer. Ano, se z něho klasicky probudí metro, že jo? Ty piče, no, to je přesně to říkám. Jenomže nejhorší, že on prostě nebude pushovat. O, no way, bude, jo? No čum, prostě metro. To je nějaký týpek, co boostí, to není možný. Kdybys dobrovolně kempil, prostě jim hraješ takhle, takže... Super, teď jsem prostě oblastil, když jsi zeď, vole. Tohle cápka nejsou úplně rozahraný, kámo. Fakal puse. Může ti skoro. Nice, jo, se vyfajtili akorát. Nice, to je good timing. Aha, nevyfajtili, super, no. Tak to úplně není good timing. No. Ale necháš si dát vampa, nebo? Super. Proč mě, kurva? Píču si zasranej. Vem si rič, proč pokusuješ mě? Já mám matro hlavně. Hrou 1v2, no to je jako problém. Já musím jít dost. Hež do něho chcípnul ten zelený kokot. Máme tam pár na prostě. Tam ty nejdeš vednout, ale brácho. No ty znelednul jsem. Tak ty jsi taky úplně mimo, ty kokot. Co to je za hráče? No tak on pedná byl jenom za mnou, no to mě pojeb. Dobrý, můžem. Hoj dolů, kurvo. Co to bude ještě tak, je, dobrý, nemám matro, GG, prohrál jsem tu hru. No, GG, no. Nemůžu nic zrobit. No týpek se z té zóny prostě přijde, mě lidi nablití z těch hráčů.
mi. Ty kurvičko. Jsou nějaký refresh, kurva. Čau brácho, nemáš nekonečno in matra? Jaký se by se mi hodilo. A zase mi snu free shot, nejsou rozhraný, sorry, to byla moje první hra, by the way.